Ahoj, pokud jste viděli nějaká naše předchozí videa, které jsme vydávali na Facebooku, tak jste si určitě všimli té malé poznámky vždy na konci videa, že se vám ozveme s dalšími novinkami. S těmi novinkami jsme tu právě teď. Takováto videa budeme dělat vždycky, když se nám povede naskladnit nové triky nebo nové karty. V tomhle videu první máme celkem dost novinek, tak se na ně pojďme hned podívat. Nejdřív se pojďme podívat na to, jaké nové triky pro vás máme. Prvním trikem je trik Hysteria od Shadowlonga a je to jeho verze klasického Coin Matrixu, což je přemysťování mincí po podložce. Velice elegantní trik, pokud by vás zajímaly větší podrobnosti o něm, sledujte náš YouTube. Možná se tam objeví recenze na tento trik. Druhou velkou novinkou z oblasti triků je trik Dark Slide od Chrisa Ramseyho. Chrisa Ramseyho určitě všichni dobře znáte, jak z jeho působení Marfis, v Illusionist, tak hlavně z jeho YouTubeového kanálu. Trik Dark Slide je velice jednoduchý. Ve vějíři, který uděláte před divákem, se najednou otočí jedna karta a je to ta divákovou karta. Velice efektní, velice přímočarý efekt. Tento trik máme teprve na cestě, takže pro nás to bude určitě horká novinka, pro vás taky. V pondělí, maximálně v úterý, se objeví v našem obchodě. V neposlední řadě, ne jako úplně novinky, ale po delší době se nám povedlo naskladnit triky Kontakt a trik Tornádo. Takže pokud jste o ně měli zájem, teď je ta možnost je koupit před Vánoci. To byly naše novinky z oblasti triků, teď se pojďme podívat, pojďme si říci, jaké nové karty máme na skladě. Pokud sledujete náš Facebook nebo Instagram, tak jste si jistě všimli jedněch karet, jednoho specifického balíčku karet, který se nám povedlo dostat do našeho obchodu. A to je balíček karet Cardistricon 2018. Karty z letošního Cardistriconu, který se konal v Hongkongu. Karty jsou velice limitované, pouze 4000 balíčků karet. Spousta těch balíčků se prodala nebo rozdala již na Cardistriconu, takže jenom velice omezené množství se dostalo do volného prodeje. Nám se pár těch balíčků povedlo sehnat a nabídnout vám je skrze náš obchod. Pokud jste milovní Cardistry, pokud bez karet nemůžete dát ani ránu, pokud jste sběratel karet, pak je tohle balíček přímo pro vás. To z jednoho prostého důvodu, těch karet moc není a tipuju, že tak za měsíc už se nebudou dát vůbec sehnat. Pouze někde na eBay a to za mnohonásobně vyšší cenu než je teď. Jako novinku z oblasti karet máme pro vás také dvoje nové karty, které máme stejně jako Dark Slide teprve na cestě. Ale už na ně běží předobjednávka, takže si je můžete předobjednat, abyste měli jistotu, že se dostane právě na vás. Jsou to karty Memento Mori Nexus NXS, druhá generace populárních karet Memento Mori. A tím druhým balíčkem karet jsou karty DMC Elites B4. Čtvrtá verze, provedení Forest Green, zelené, nejsou z Kartamundi, jsou tištěné USPCC. Na oba tyto balíčky karet, jak Memento Mori Nexus, tak na karty DMC Elites se podíváme v našich dalších recenzích karet, tak abyste měli porovnání u karet Memento Mori s tou předchozí generací a tak, aby jsme si mohli říct, jestli jsou karty DMC Elites pořád tak skvělé jako předtím. Jako poslední novinku bych zmínil tento balíček karet. Určitě vám přijde jako úplně obyčejný balíček karet. Není tomu tak. Je to výborný dárek pro začátečníky, je to výborné pro děti, pokud mají rádi kouzla a chtějí se tomu naučit víc, hlavně manipulacím s kartami. Tak tento balíček karet sice nenápadně vypadá, ale rozhodně je užitečný. To proto, že v sobě kombinuje dva trikové balíčky, značený a stripper deck. Takže máte dva trikové balíčky v jednom. Rozhodně je to výhodný nákup. Výhodné, aby se člověk naučil práci jak s kartami, tak s tímto druhem upravených karet. Tohle bylo naše první video o novinkách na skladě, o novinkách v našem obchodě, které pro vás máme. Určitě budeme rádi, když nám necháte zpětnou odezvu, budeme rádi, když nám necháte like. Sledujte náš YouTube pro další novinky, pro další recenze karet, ať už na karty Memento Mori Nexus, na karty DMC nebo další balíčky karet. A ještě jeden pořád jsem vám trošku nastínil na začátku videa, hodně jste se po něm ptali, tak ten právě pro vás taky teďka chystáme a taky bude na našem YouTube. Takže pokud ještě nemáte, tak nám dejte odběr, abyste o těch videích věděli hned jako první. Díky moc za sledování a uvidíme se u dalšího videa.